you say, hey, that's what you say. You tell me, baby, baby, please don't go away. Oh, when I pray, but I never stay. Stay around me, girl, this is what I say. Kůži.
jsou tam na nic připravené. Ale děti, povězte mi teda, jak se těšíte na Vánoce. Ježíšek za dveřmi? Těšíte se? Jo! Super. Já se taky moc těším. No a tak já bych vám teda ještě řekla, co bude následovat. Do konce programu ještě nás čeká. Pátá třída nám zaspívá písničku, potom vystoupí tanečky, dvě skupiny, potom ještě vystoupí děvčata s krásným vánočním tancem. A já věřím, že se vám to bude líbit. A teď vás chvilku nechám, byste se zaposlouchali tady do toho ticha. A asi nebudu nic vymýšlet. Sing song.